Podíváme se na stránku 4 čtverec. Otevřeme si první cvičení. Přečteme zadání. Napiš kolečka a napiš jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. První obrázek. 1, 2, 3, 4 šišky. 1, 2, 3, Čtyři kolečka a k tomu přidáme čtyřku. Jedna šiška, jedno kolečko, jednička. Dvě šišky, dvě kolečka, dvojka. Jeden, dva, tři, tři šišky, tři kolečka, trojka. Můžeme se ještě podívat na ty šišky. Ty první s rostou nahoru a ty najdete na jedli. Napíšu J. Ty druhé mají, jsou malé, blízko větviček a jejich jehličí jsou do vidliček, tak to jsou, ty jsou na borovici. Napíšeme B. Ty třetí malinké, ty nejmenší, co mají jehličí jako ště, štětinky, tak ty jsou na modřínu. Napíšu M. No a ty, co vysí takhle dolů, jsou dlouhé, štíhlé, tak ty najdeme na smrku. Tak, napíšu se a vrátíme se na stránku. Nyní se podíváme do druhého cvičení. Zase si přečteme zadání. Prohlížej a napiš jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. Tak já jdu prohlížet. Prohlížím, prohlížím první obrázek. Ano, jsou tam dvě čísla. Jedno červené, Jednička, zapíšu do červeného rámečku, a druhé modré napíšu do modrého rámečku. Trojku. Já se pokusím ještě o další. Tady budu na to koukat pořádně. Co to tady vidím? Musím se trošku nahnout. Aha, už ji tady vidím. Dvojku, tak je modrá do modrého rámečku, a ještě se podívám na to druhé. Číslo tady takhle. Aha. Čtyřka. Napíšu se. Já si myslím, že to ostatní zvládnete sami, tak se vrátím na stránku a podívám se do třetího cvičení. Tak jdeme číst zadání dalšího cvičení. Pokračuj v řadě a vymaluj. Takže jak se pokračuje v řadě? mi tady ukazuje Matýsek, hned toho využij. Takže já budu tady malovat dál. Jakou barvičku si vemu dál? Aha, aha, žlutou. Matýsek pokračoval žlutou, tak jdu vymalovávat. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak to mám tady to. Teďka se musím podívat dál. Tam potřebuju zelenou. A je to takhle ve sloupečku. Jeden, dva, 3, 4. Tak to jsem tady, teďka tady. Červená. Vezmu si červenou a je to do takového většího čtverce, ty čtyři. Tak to jsem tady, teďka. Jo, zase zelenou. Tak. 1, 2, 3, 4. To jsem tady. Teďka tady žlutou. 1, 2, 3. Čtyři. Já si myslím, že teď už víte, jak máte pokračovat ve řadě. A vrátíme se znovu na stránku a podíváme se do posledního cvičení. Jdeme číst na a napiš jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. Tak, můžu si zahrát na pošťáky. Tohle budou jako dopisy, takže vemu nejdřív první dopis. Ten je červený. Tak a teďka ho donesu do správného domu. Jeden, dva, tři. Aha, tak tady bydlí trojka. A červený dopis doručím sem, napíšu ho tu trojku červeně. Vemu si druhý dopis. Modrý. Domě číslo dvě. 1, dva, tak ty bydlí tady, dělám si tady tečku a napíšu dvojku. Dále máme zelený dopis. Čtyři. Jeden, dva, tři. Čtyři. Napíšu zeleně. A ještě mi tady zbývá jeden dopis. Jednička. Tak ten bude semhle sem hlesem, do tohohle domečku. Jeden, dva, tři, 4. Mám to v pořádku, vrátím se, takže dnes jsme si prošli celou stránku 4 čtverec.